Lancerů. A posádka dalšího Mitsubishi Lancer Evo 9 je to Lukáš Matěna. Zima 3 lety, pilot, který je tady zdalečně. Takže posádka číslo 28, Lukáš Matěna, Lukáš Hlaváč, nám sedí ze startovní rampy a my přivítáme pořadí už 7. Mm-hmm.
Čekají doslova pohárobraní, protože na silovou rampu přijíždějí Lukáš Matěna a Lukáš Laváč. No a tuto posádku máme na 6. místě mistrovství Slovenska, na 2. místě mezi produkčními vozy a v rámci slovenského seriálu třídu produkčních vozů vyhráli. Takže obrovská gratulace této posádce, která u stopečích vybojovala svůj dosud nejlepší výsledek v dosavadní kariéře. Lukáš Matěna a Lukáš Laváč po včerejší etapě se drželi trošičku vzadu v rámci klasifikace produkčních vozů. Vám se daří kombinovat české mistrovství a slovenské mistrovství? Budete v tom i dál pokračovat nebo si stanovíte nějakou prioritu? Prioritu už jsme po Valašské rally stanovili z důvodu rozpočtu na to Slovensko. Tady jsme vlastně jen proto, že je to Slovensko, Česko dohromady. Bohužel, rádi jsme se chystali na to Česko, ale nevyšlo to, takže snad příští rok uvidíme.